obřiše, hele. Obřiše. Válně. Hele, hele, Jonča. Yeah! Mám to, dobrý. Tři. Pomodré. Tak jsi nohou vzadu, jsem vyfocenej. Jsi nafocenej na film. Na film mě nechal. Si vous voulez l'avoir de l'extérieur, quand vous sortez du bâtiment, vous avez le parking qui est devant vous. Ne porte plus, on fait monter le niveau des rivières et de l'eau s'est infiltrée sur une hauteur de 30 mètres dans ce gouffre. Les personnes présentes à l'époque ont alors versé du colorant dedans. Sautez par les. Kolik je ještě lidí venku?
barevný hemžení to je, člověče. Dobře se na to důká. Tak si zaspíváme, po kalíšku dáme, pak si zaspíváme, po kalíšku. Otázky máte dalších 10 vteřin, protože televizní čas je drahý, aby se to nezdržovalo. Paramaribo. Paramaribo, to je vynikající. Ano, Paramaribo je řeka. Ano, vy odpovídáte. Vyčumte, tam to nenajdete. Za tři vody toho hodně. Je řeka anebo metropole a metropole státu. Ale kterého? Deset. Céčko jsme řekli. Odpovídá vždycky soutěží, co jsme zapomněli. Céčko jsme řekli. Céčko. Máte bod. Je to... Opravdu je to Surinám. Kladete otázku. Turkmen. Turkmenistán. Správno? Dovolte, abych vás přivítal. Když si hovno pamatuju, tak budu hovořit z listu. Jo, píseň se jmenuje Niemand weiß, was sie taub sind. Sind. Žádný neví, co jsou doma žlice. Niemand weiß, was sie taub sind. Taus ist in Deutschsprache, doma žlice česky. Nyní to bude i Valašská Lidová. Du Valaši, du, ej, duchně, hore vědinu, už tam budně. Nepůjdu domů, nepůjdu domů, byl bych doma byt. Nepůjdu domů, nepůjdu domů, byl bych doma byt. Máma na mě hůdle, že jsem jí snědlůdle. Nepůjdu domů, byl bych doma byt.